poplácat na cestu. Počkej, mám tak měřit, že má metr, vole. Má? Dělej. Podrž mu to tam. Natáhni. Dávno, 90. No ale musíš ho vyfotit z vejšky, aby to bylo vidět. Já to natáčím teď, kámo. Nevtahu. Na svobodě. Takhle až jo. Já už to natáčím. Tyhle jsem trošku bude vážit, co? Točíš to? No. Jo! Píči, ty moc jako. Pojď, zvážíme ho, ukážeš na váhu, kolik váží. Jo. Ty píče, to je macák, kurva. Čumkg. Počkej. Počkej. No, sorry. Nás. Počkej. Tati, čau, Míla chytil 24 kilovýho kapra. Dělej. Na, tady máš tátu. Jo, 70. Je tam!